Jakub Holuša má za sebou stříbrný závod na 5 kilometrů, tak jak byste zhodnotil ten test před mistrovstvím Evropy? Já nevím, jestli to byl test před mistrovstvím Evropy, to bylo spíš nějak se prostě proběhnout doma a ukázat se divákům, že nemají moc příležitost mě vidět. Ale bohužel dneska počasí teda nám moc nepřálo a já jsem včera cestoval z Mořice, byl jsem nevím, 3 hodiny v autě, takže jsem měl opravdu dneska těžké nohy a i motivačně to nebylo úplně jednoduché. Ale jsem rád, že jsem se mohl tady doma proběhnout a já bych to asi řekl, že nemůžu vyhrát všechno, takže já jsem rád, že i Kuba Zemaník získal titul a já třeba zase příští rok. No. Překazil mi takovou šňůru, loni jsem vyhrál. Vy jste přednedávnem v Monaku vylepšil svůj vlastní český rekord, tak jak byste se vrátil právě k tomu závodu? Tak abych řekl pravdu, já s tím závodem nejsem vůbec spokojený, jako kdyby samozřejmě český rekord, paráda, ale průběh toho závodu neběžel se mi dobře, nebylo to ideální. A když vás porazí 17-letý kluk, tak prostě nejde být spokojený. Prostě. Já nemůžu být spokojený, když mi porazí 17-letý kluk z Norska, takže nebyl jsem spokojený, ale samozřejmě jsem spokojený s tím, že se podařilo stabilizovat výkony na vysokém standardu, na vysoké úrovni a že mě nic netrápí, že ten trénink konečně si sedl a předvádím to, co chceme a myslím si, že pořád do budoucna tady ještě co zlepšovat. No. Teď vás čeká Berlín, tak s čím pojedete do Německa? Tak s ničím jiným, s tím zase snahu udělat medaily. Já prostě na medaily venku čekám hrozně dlouho. Od mládežníku se dá říct, já jsem medaily z venku neto, takže můj cíl je bojovat do pódium. Myslím si, že připravený jsem dobře, uvidíme, jak se teďka odpočinu a přeji si, ať mi prostě trošku, když mi bude zhůra přáno a bude trošku štěstí, že věřím, že budu závodit dobře. Dá se říci, že to bude trochu něco jiného než Diamantová liga, přece jenom se nepoběží tolik na čas, ale hlavně na to umístění. Samozřejmě to bude úplně jiný závod, tam se na 3.30 nepoběží. Já očekávám závody nejrychleji kolem 3.38, 3.40 na poslední rychlé kolo a to bude úplně jiný. Ono ani neznamená nic, nebo znamená něco, jo, ale neznamená to hodně, že prostě naběháš 3.31, 3.30, 3.32 v závodech Diamantové ligy. Ten šampionát je o něčem jiném, no, tam je to prostě o tom závěrečném finiši, o té rychlosti a taky o tom, kdo jak takticky to zvládne a kolik ušetří sil v tom souboji během tratin. Vy jste jako finishman poměrně vyhlášený, tak vyhovuje vám to? Tak vyhovuje, ale venkovní medaile ještě nemám, takže samozřejmě musím to udělat dobře, jako, protože když já v průběhu závodu takticky poběžím špatně, tak pak rozhoduje každá maličkost a tam jsou všichni rychlí v závěru, takže musím běžet dobře. Když poběžím tak, jak v Londýně loni, tak si myslím, že to bude dobrý. Děkujeme moc a budeme držet palce, ať se to povede. Děkuji.